Zuzajda a Jurajda v Rubisku. Několik dní to už zase v hloubi lesa vrčí, jako by tam někdo jezdil na motorce. Děti uprosili dědečka, babička dala každému na cestu krajíc chleba s máslem a všichni tři se vydali na výlet. Nejdřív musí vystoupit vysoko na horský hřeben až na značkovanou turistickou cestu. Značky jsou namalovány na stromech Červenou a bílou barvou. Je to takové veselé zamávání na pozdrav. Děti se předhání, kdo uvidí další. Hřeben je zde travnatý a lisí a je odtud vidět na všechny strany do veliké dálky. A všude jen hory a hory a hory. Radhošť, křičí Jura. Tamhle je radhošť, ta špička na tom kopci, kaplička. Ostatní hory Jura ještě nezná, je jich tolik a připadají mu všecky stejné. Ale Radhošť pozná bezpečně. Žádný jiný kopec nemá na temení kapličku. Tam bych se chtěla podívat, žadoní Zuzka. Příští rok se tam vypravíme, slibuje dědeček. Radhošť je nejznámější hora z celých Beskyt. Letos jste ještě slabí turisté, Voleli by vás nožky. Ale už se cesta svažuje bokem do vysokého lesa. Zuzka mimo děk chytila dědečka za ruku. Je tu tak šero a ticho, že jí je skoro úzko. A je zde i docela chladno. Mezi vysokými temnými smrky se chvějí jen tenké šikmé pruhy slunečních paprsků. Až budu malovat les, říká si Zuska. Vezmu si zelenou pastelku a zlatou pastelku. Jenže, když já žádnou zlatou pastelku nemám, jak jen namaluju sluníčko v lese. Z dola se občas ozývají rány, motor dlouze a pronikavě zavrčí a pak zazní těžký, dutý úder. Jura poskakuje, tu a tam urve dlouhý, roztřepený list kapradiny nebo kopne do nějaké šišky. Až přijdeme na paseku, uvažuje, tam budou jistě maliny. A už se les rozestupuje, jako by těžkou zelenou záclonu. Vycházejí do prosuněného čerstvého rubiska. Lidé, drazí, tady je to, jako když dědeček pokosil louku, jenže všecko tak ohromné. Na celé nekonečné svažité strání nestojí ani jediný strom. Přížem krážem leží na zemi osekané kmeny, některé oloupané z a vedle toho celé hory chvojí a větví, stočené kůry, třísek a úlomků dřeva. V země je rozrýpaná, kapradiny a malináči rozdrcené, hotová spoušť. Slunce praží a nad celým rubiskem leží oblak silné priskyřičné vůně. Ti nám pěkně zarubali cestu bručí Jura. Opravdu, cesta se docela ztratila. Zuzka si připadá jako mraveneček v trávě. Přelezají kmeny, prodírají se chvojím a větvěmi. Štěstí, že jim babička dala plátěné kalhoty a holínky. Jinak by si celé nohy poškrábali. Podívejte se, co je tu motýlů, upozorňuje Jura. Hned bych si některého chytil, kdybych mohl utíkat. Pryskyřičná vůně a šťáva z rozdrcených vadnoucích květů asi motýly láká. Třepetají se nízko nad zemí v celých hejnech. Bělásci, rezavé babočky i drobní modráskové. Jura se marně po nich ohání čepicí. Zuzka sedí na bobečku, na prstíku drobné slunečko sedmitečné. Tak leď, říká mu. Ale Brouček leze po ukazováčku nahoru a zase leze dolů. Letět se mu nechce. Já umím takovou říkanku, povídá Jura. Pověz mi, Berunko, bude-li zítra svítit slunko? Když letí do výšky, bude hezky. Pověz mi, Berunko, bude-li zítra svítit slunko? Ptá se Zuzka. V tom okamžiku brouček rozepěl droboučké krovky a vzlétá vysoko nad její hlavu. Bude, bude, volá Zuska radostně. Kde si docela blízko opět zadrnčel motor a jeden z vysokých kmenů v lese před nimi se zvolna nahnul, chvílenku jako by se rozmýšlel a pak s rachotem celou délkou buchl o zem. Vítejte, drvaři, křičí dědeček silným hlasem. Vedu vám pomocníky. Vítejte, vítejte, povídají z dola. Pojďte blíž, právě se chystáme posvačit. Přelezli poslední kmeny a větve rubiska a opět stojí na okraji vysokého stinného lesa, kde právě drvaři pracují. Jsou čtyři. Teprve teď je děti vidí. Dva z nich stojí na pokácených kmenech a prudkými údery seker osekávají větve. Větve jsou silné jak ruka. Drvař jen udělá sek a větev je Jakoby si jen hrál. Třetí z nich odložil motorovou pilu. Děti jsou trochu zklamány. Taková malá a dělá takový rámus. Vypadá jako velikánský kulatý nůž, po jehož obvodu jezdí řetěz s ostrými zuby. Na jednom konci je držadlo s motorkem. Dědečků! Tahá Zuzka dědu za kabát. Tihle čtyři lidi sami pokáceli tolik velkých stromů? Jak to dělají? Však já vám to pak ukážu, usmívá se drvař. Teď pojďte na hostinu. Sesedli se na osekané kmeny. Pozor na smůlu, je jí všude plno. A dědeček vytáhl chléb. Od drvařů k němu dostali každý velký plát čerstvého ovčího síra, bílého a sladkého. Mají ho s sebou celou hrudku. Já mám žízeň, hlásí Jura. Tamhle je studánka, Kazuje jeden z mužů. Voda je tam jako křišťál. Děti ji uviděli už z dálky. Je to jako maličká zelená zahrádka uprostřed lesa. Kapradiny, mech a vonavá lesní máta. Maličký pramének s třívrnou stružečkou plní plitké vodní očko. Právě odtamtud zletl malý šedý ptáček s dlouhým ocáskem. Posadil se opodál na větev a dívá se na děti. Ocásek se mu přitom stále komíhá nahoru a dolů. Asi se byl také napít, praví Jura. Nabírá vody do dlaní a pije. Omývají si se zuskou horké tváře, jsou celý zamokření. U takovéhle studánky se schovával beveřák, půl ocásek, připomíná Zuska. Jen aby ji nerozbili, až budou kácet stromy. Táci ani lidé by se neměli kde napít. Pak se rozhlíží kolem. Jak odtud všechny ty stromy odvezou, když tu není žádná cesta? Vytrhají se s koněm, poučuje ji Jura. Jak to? Vytrhají. Co pak jsou to nějaké vlasy, aby se mohly vytrhat? Vždyť jsou už uřezané. Vytrhají, tvrdí Jura. To se tak říká, že staříčku zatlučou do nich takové háky, zapřáhnou koně a pořád křičí. Hie, hie, je to vždycky slyšet až k nám, Zimně po sněhu to se kmeny smíkají jako sáně. Potom dole po silnici je vozí traktorem. Kůň musí mít pořádnou sílu, když utáhne takovýhle strom. Zuska se opírá do kmenů, ale každý z nich je jako skála. Vylezou z jurou na kmen a běhají po něm jako po mostě. Přeskakují z jednoho na druhý, náhle Zuzce sklouzne nožka a ozve se pronikavý křik. Všichni vyskočili. Jeden z drvařů takový černý, opálený, přiskočil a vytahuje děvčátko spod kmenu. Zlomila jsem si nohu, docela jsem si ji zlomila, křičí a pláče Zuzka. Drvaříc zkušenou rukou nožku ohmatává. I nezlomila, jenom trošku skroutila. Co to jen děláš, proč pak si nedáš pozor? Strachuje se polekaný dědeček. Ale Zuska zatím přestala plakat a hledí na ruku, která ji drží v náručí. Na té ruce schází prst. Ukazováček tam není. Díváš se na moji ruku, pravý drvař. Vidíš, se která mi prst uhryzla. Děti jsou zaraženy. Obě se dívají na tu drsnou zčernalou ruku, na které schází ukazováček. To jste si ho utěl? ptá se Jura. To vás muselo bolet. I baže bolelo. Člověk nedává nikdy dost pozor. Dobere do ruky sekiru, musí být opatrný. Sekira je ošemetná věc, ráda sklouzne. Dědeček posadil Zuzku na pařez, zulí gumáček a utáhl jí kotník kapesníkem. Noha zvolna přestala bolet. Našemu dědečkovi zase spadl na nohu strom, vypráví Zuzka drvařům od té doby kulhá. Ba, přikivují drvaři. Někdy se stane v lese ještě větší neštěstí. Je to těžká práce. Proto v lese mohou pracovat jen silní a obratní lidé, dodává dědeček. Jako vy, staříčku, lichotí se Jura. Vy jste také pracoval v lese.